Když se řekne místo, kde žijeme, tak se každému z nás může vybavit něco trochu jiného. Někoho možná napadne planeta Země, kde žijí všichni lidé. Nebo Česká republika, již jsme jako občané součástí. Většinu z nás ale určitě napadne město, ve kterém bydlíme. Brno. A co vaše ulice, dům či byt? Nebo vaše škola? Brno je druhé největší město v České republice a také největší město na Moravě. Je známé svými vysokými školami. Sídlí to Ústavní soud, Nejvyšší soud i další soudy. Na Masarykově okruhu se jezdí například světový závod Grand Prix. Brněnské výstaviště hostí mezinárodní veletrhy, máme tu úžasné stavby, jako je třeba hrad Špilberg, Mahenovo divadlo, katedrála svatého Petra a Pavla a také třeba brněnský orloj. Do sešitu prosím vypracuj následující úkoly. Vyber si nějakou stavbu, která podle tebe symbolizuje Brno a nakreslí. Představ si, že tvoříš turistického průvodce po Brně. Zkus vymyslet a napsat, jaká místa bys doporučil návštěvníkům Brna. Mohou to být i restaurace, divadla, parky a jiná zajímavá místa. Na vaše turistické průvodce se moc těšíme. Toto je nejvyšší budova v České republice. Stojí v Brně. Víš, jak se tato stavba jmenuje? Další obrázek je z roku 1900. Schválně, kdo z vás pozná, o jaké místo se jedná. Napište nám správnou odpověď do odpovědníku vedle videa. Tak zase příště.